2017 of one of the most eventful races of modern history, with controversy behind the safety car, last second overtakes, and a historic podium for Williams and for Lance Stroll. So let's find out what lies in store for us this year. It's time for the Azerbaijan Grand Prix. It's 3.7 miles around the lap of Baku City Circuit then, with 7 rights and 13 lefts, giving us a total of 20 corners. Watch out for the safety car today. Incidents are already common on this circuit, and the wet conditions will only make things worse, particularly through the incredibly narrow Turn 8. Joining me for today's race once again is Anthony Davidson. Now I want to ask you about Max Verstappen. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend? There are never any guarantees in this business, but certainly the performance last time out would have boosted their confidence coming into this one. So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. It's Ferrari in pole position then, and it's Lewis Hamilton alongside. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Ricciardo, Valtteri Bottas, and Perez, Leclerc, Hülkenberg, Ocon, and Pierre Gasly, Alonso, Verstappen, Carlos Sainz, and Grosjean, Ericsson, Stroll, Kevin Magnussen, and Stoffel Vandoorne, Hartley, and Sergei Sorokin rounds off the grid. Zdravím vás, jsem FG61 a dneska vás vítám u čtvrtého závodu sedmé sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Nacházíme se v ulicích Baku, hlavního města Azerbajdžánu, kde startují z pole position vedle mě. Bude stát Lewis Hamilton, se mnou Sebastian Vettel, Daniel Ricciardo, pak Bottas, Perez a tak dále. Takže teď je osad, páno. Cítil jsem lehký naraz. Další. Hamilton se pokusil mě několikrát tady sešutovat ještě u první zatáčky. Že já teďka ujíždím, Hamilton si určitě poškodil přední křídlo. A ztrátí na mě. Tak udržel jsem si první místo. Tady teďka není potřeba riskovat. Další smyk po výjezdu. No ty tréninky se odjížděly za sucha a kvalifikaci navzdory lehkému dešti jsme zajížděli časy na smykách. Já jsem si předtím ještě přinastavil setup na mokré podmínky, protože závod je mokrý. Tak a Hamilton mě už dojel. Hamilton už... A skutečně... Nějak neriskuje. Thank you.
když tady opatrně u té nejužší pasáže celé zóny, jenom 7 metrů široká, je to jenom 7 metrů široké. Hamilton už chtěl zaútočit. A žlutá. Tak. Pojďme se podívat, co se stalo. Tady si budou defenzivní stopu proti útoku Lewise Hamiltona. Tak a tohle potom uvidíme, tady on to byl moc netrpělivý, došel kontaktu a Vettel to také schytal a Ricciardo tam do něj zezadu najel. Takže také Valtteri Bottas a Charles Leclerc mu urval. Tady se pojďme podívat, jak on tady zezadu vrazil do Valtteri Bottas, byl těsně s Ricciardem. Neměl kam uhnout. A kdo pak? Myslíš, že to byl Charles Leclerc? Který zapříčinil odstoupení Lewise Hamiltona ze závodu. Tak to jsou tři mouchy jednou ranou venku. Ale už se to zase čistilo. A Vettel jede do boxu. A Perez mi ho okamžitě sebral. Boxes také. Eriksson teďka nejrychlejší kolo. A boxe také jeden Renaultu. Je to Nico Hülkenberg. Vettelův krajan. Tady tak si ta nějaká poškození. A oba padají na 16. respektive 17. místo. A tady Perez mi to poslal, Leclerc se taky... Opatrně, aby si neplnil pšeničilo. To se mi povedlo, ale musí se bránit dokum Charlesa Leclerca. Teď tady opatrně zvolnit, hlavně pro jistotu. Na Perez ujíždí. Dostal jsem opět lehký smyk. A Charles Leclerc jde těsně ve mně. Ty vole. Tak první flashback dnešního závodu. Už ujel neskutečným způsobem. Ale za Leclerc je tam Esteban Ocon, který zajel nejrychlejší kolo závodu. A obě Force Indy jsou teď nástupních vítězů. Ocon se dostal před Charlesa Leclerca.
Pokud, ale pokud jsem střihnout, tak by v závěru už nemělo pršet. Další smyk. A Pierre Gasly má nějaké technické problémy. Myslím, že on jede za Alonzem. A ztratí teďka. Ale Gasly špuntuje. Zajistíte starního pravdu, že je těsně za ní nalepený ház, ale očekáme, že se před něj ten ház stane. Zase si svoje osobní maximum. Vettel teďka za nejvyšší kolo závodu a dojíždí před sobě Lucy dvojici v Williamsu, čili Lance Strolla a Sergej Sirotkina. Se oko naznačil outok, ale já mu to zablokoval. Takže tady opatrně. Leclerkem podal Fernando Alonso další výletí mojí kolika! A Esteban Ocon to navíčil poslat venkem. Pojďme se na to podívat, co se stalo. Aj tak. A virtuální safety car, Ocon končí a schytává to také. McLaren Fernanda Alonso. Pojďme se na tohle všechno podívat. Nestihneme. Ano, Fernando Alonso skutečně vrazil do Force India Esteban Ocon, která byla už nějak pošlozená. Zřejmě zadkem. Zřejmě to schytal Oconu zadek. No Ocon vlastně nejdříve při pokusu předjet mě. A PES! Pozor, dámy a pánové, PES! Co se to děje? PES také končí! Vypadá to na technický problém. A vykládám si v kartě končit. Pres vypadává pod safety car, vyklání safety carem z technických problémů. A už nás pokračuje jenom 14 a Leclerc. Měl rychlost.
ale on to zase šikovně zablokoval. A už na to jel Romain Grosjean. Patrně. A tam si ještě trost. Ještě trostky. Z vozů. Z Indie, Esteban Okona a McLarenu. Fernanda Alonso Leclerc to tady zkoušel. A kontakt s Grosjeanem nastal. A Grosjean už chce na první místo, využíváme jeho slipstreamu. Šel jsem do defenzivní stopy a... Ale já jen jednou není směr! Ale to... Grosjeanova zaváhání chce zase využít Leclerc, ale Grosjean má rychlost! A Grosjean bude široký kontakt! A další! Úžasný souboj mezi Romainem Grosjeanem a Charlesem Leclercem. Nakonec je Leclerc. Všechny Grosjeane. Zase smyk a zrovna z toho je, že to chce využít Leclerc. To už... Kontakt mezi mnou a Leclerkem! To sám vidím! Sainz má lepší rychlost a za ní také Verstappen. Leclerc do mě vrazil. Já se roztočil a Sainz se musí bránit útoku Maxe Verstappena. A využij toho i... Já se byl naplněný s tím, že... Grosjean teď bojí o první a druhé místo. Já se budu snažit ubránit si stupně vítězů. Hulkenberg se dostal před Jesse Williamsu. Patrně. Jasně. Mají příliš mnoho paliva, takže lidé v Praze zapnou bartosy z paliva. Další smyk. A Verstappen toho chce využít. Pojď, tady zůstávají trosky. Z Force India Esteban Okona a McLarenu Fernanda Alonza. Zakrátej se si... Omrem... Dokl C-čka.
A Verstappen na to taky prodělal, už ho do... Už je za ní výrazně blíže Carlos Sainz, Marcus Ericsson a Kevin Magnussen. Také Brandon Hartley, Stoffel Vandoorn a... Vettel vybral jeden bod. Předu si to na první dvou místech rozdávají Romain Grosjean a Charles Leclerc. A teď jsem udělal chybu. To je první pravé. Tak zatímco jsem si myslel, že jedu druhý, když byl na čele Perez, ten odpadl. Vrátil jsem se na první místo. Ale kontakt. Kdy Leclerc do mě lehce čuknul, ale... Tesla mi stačil. Abych se roztočil a vypadl z prvního místa. Rázem na místo třetí. O které se teď musím obávat. Z útoku nejen Maxe Verstappena. Ale tam také Carlos Sainz, Marcus Ericsson, Kevin Magnussen. A opět to tady chtěl Max poslat z té poslední pomalé. Když tady asi projíždím opatrně jej a Verstappen má lepší rychlost, bude to výrazně lépe, mezdí se Leclerc dostal na první místo. A Sainz má velkou rychlost. Dostává se. Jen na chvíli. Teď už definitivně mě před Maxem Verstappena, mezdí se Sebastian Vettel za nejrychlejší kolo závodu. Carlos Sainz má taky rychlost a... A do prdele! Co kolem mě projíždíte? Jeho... Tak, co se stalo? Tak tady si... Tady jsou by mezi mnou a Carlosem Sainzem a... Hulkenberg přes ně projíždí, projíždí také Sergej Sirotkin. A tu se... Stoffel Vandoorn a taky Lance Stroll. Rázem jsem už mimo stupně vítězů. Už je virtuální světika. A jsem se z 6. místa propadl až na místo 9. To teď přede mnou jde výrazně... A vrtání se třeba končí! Ty má z reálné finišky bednu! Na této trati! A na brzy se dostávám před Lance Strolla! Plochtu na 6. místo. Díky Jeffy, ale brilantně jede taky Stoffel Vandoorn na 5. místě. Ten jako na 4. místě Sergej Sirotkin, na 3. Nico Hülkenberg, který byl jednu chvíli dokonce až poslední.
Tak. Víme, že vypadl Carlos Sainz. A kde pak máme Maxe Verstappena? Verstappen až 12. Jenže ten se asi posune na body. Se svou technikou. No diváci v realitě by nevěděli vůbec, koho zvolit za pilota dne. Kdyby to už trochu poodjel dvojici Sorokin Phantom, kteří stále jdou na krásných pozicích. Lance Stroll na sedmém místě také jede pěkně. A Vettel je až za Hartlem. Tak teď se přiznejte, kdo z vás by si vsadil na tohleto pořadí, na tu první pětku. No v reálu byste určitě očekávali Charlesa Leclerca na stupních vítězů. Grosjean ten také má podivá umístění, ale nikdy zás. Mekle je, že se mu povedlo myslím několikrát. Už nevím přesně, kolik pódy má. A Leclerc má nějaké technické problémy. A padá z prvního místa. To snad není možné. Romain Grosjean se posouvá na první místo a jede si vstříc historickému okamžiku. Nejsem si jistý. No a tady jsou pořádní úlomky, na jeden z nich právě Charles Leclerc doplatil. A padá pořádní turu teď. Vypadá to na defekt pneumatiky. To je škoda pro Charles Leclerca. Ty vole. A já ve snaze se mu vyhnout v pálím do zdi. Levá zadní pneumatika. To schytá. Když tady půjdu nebo mě vedu opatrně. Snad se mu tohoto nestane v realitě. A šestý je Lance Stroll. Ale to pořadí. První Grosjean má obrovský náskok a jede si vstříc vítězství. Ještě se zase podívám do historických tabulek, teda historických tabulek, do tabulek mé kariéře v těch předešlých sezónách, jestli má nějaké vítězství, ale určitě má stupně vítězů.
Nico Hülkenberg na druhém místě, ten už podia taky má v mé kariéře. Sofie Vandoorne bojuje o své první stupně vítězů v mé kariéře. Drží za ní Sergej Sirotkin, který už ta pohodlá umístění má. To když jsem už jezdil z barvák McLarenu. Cílová čára, Grosjean je první. Hulka si jede pro 18 bodů za druhé místo. No a řekl bych, že to je karma směrem k Leclercovi za to, že mě dotočil. Ani se takovému nepřijel, Sirotkin udržel stupně vítězů. Před Toffle Fantornem, já si jedu pro 10 bodů za páté místo. A teď můžu rozsvítit. Páté místo, 10 bodů pro mě. A skvělý vítězí pro tým Haas. Že jsem tak splnil auto, byl důležitým faktorem. Tady Pierre Gasly, který navzdory technických problémů si udržel body za 8 místo, konkrétně 4. Takové složení na stupních vítězů rozhodně nikdo v reálu určitě nečekal. A myslím, že ani v té dekali tomhle let's play taky ne. Myslím. Grosjean, Hülkenberg, Sirotkin. Čtvrtý Fandon může být trochu, asi bude trochu zklamaný, protože měl na dosah svoji první bednu. No a navíc Fandon dostává penalizaci 5 sekund. Další dostat penalty Marcus Ericsson, Brandon Hartley, Max Verstappen, Kevin Magnussen. Nikoli nakonec i s jednou zastávkou v boxech vítězí. Šestý Lance Stroll, sedmý Sebastian Vettel, který si upevnil vedení šampionátu. Osmý Pierre Gasly, devátý Marcus Ericsson, desátý Brandon Hartley. No, nebýt těch penalizací, by byl Pierre Gasly na úrovni Brenna Hartleyho. Ale vyjel si neskutečný náskok. A mimo body Max Verstappen, Kevin Magnussen a Charles Leclerc bohužel v předposledním kole nastal defekt levé zadní pneumatiky. A závod nedokončili ti to jezdci Carlos Sainz, Sergio Perez, Fernando Alonso, Esteban Ocon, Lewis Hamilton, Valtteri Bottas a Daniel Ricciardo. A tady v průběžném pořadí se mezi první čtyři si nic nezměnilo. Oni se posunuli jak kromě Grosjean, tak Nico Hülkenberg. Leclerc spadl na 7. místo, Sirotkin se posunul na místo 8. Hamilton spadl na místo 9. Ocon spadl na místo 10. Bottas na místo 11. Fandon před Alonzem. A Marcus Ericsson si také přijel pro své první body. Stejně jako Lance Stroll a Stoffel Fandon. A bez bodů stále Carlos Sainz. Také skutečně. Také a Ferrari je teď oficiálně prvním týmem, které překročilo 100 bodů. Na druhém místě Red Bull 94, H se vyšplhal. Na třetí místo má 33 bodů. Čtvrtý je Mercedes, pátý Renault, šestý Williams, sedmý McLaren, osmý Force India, devátý Sauber a desáté Toro Rosso. No říká se, že se kouknu do historických tabulek. To je, řekl bych, že to je asi příliš silné slovo. Široký pojem.
no, zhoršení, jenže teď už ty vývojové body pro mě už k ničemu nejsou. 28. A pokles reputace. Tady už to prostě nechám takhle. Hlavně je účinnost stopů. Sami teď vidíte, není co vyvíjet. Takže já už teď jsem dost dlouho, pošel se podívat tady na season results a Romain Grosjean. Ve 6. a 5. sezóně to nebylo. A ve sezóně také ne. Grosjean určitě má pódiová umístění. Jasně, Grosjean má, tady vidíme, Grosjean má bronz ze Singapuru. Ale dál nic. Dál nic. Mělo spíše jde jenom o ty o tu rychlost v zastávkách v boxech, no. A tady je ta pravá evropská část sezóny, velká cena Španělska. Já děkuji, že jste se dívali, už to na to dost dlouho. Děkuji, že jste se dívali, já zatím nasledanou.